Motýlů ubývá po celé Evropě. Jaká je situace v Praze, kde se historicky vyskytovaly zhruba 3/4 všech druhů denních motýlů u nás, se snaží zjistit entomologové. Pomoct zmapovat jejich výskyt v hlavním městě jim můžete i vy. Stačí motýla vyfotit mobilem a společně s GPS polohou a datem pořízení pak vložit buď na facebookové stránky Hledejte motýly a nebo prostřednictvím aplikace pro chytré telefony iNaturalist, kterou stáhnete zdarma. Ta podle fotografie umí i sama určit druh vyfoceného motýla. Soutěží se ve dvou kategoriích o největší počet fotek i zaznamenaných druhů. A kde motýly vůbec hledat? Třeba v parku, na zahradách, v městské zeleni či v okolí rybníka či potoka. I díky vašim fotkám pak může vzniknout Atlas denních motýlů na území Prahy.